Dobrý den dámy a pánové a dneska si vysvětlíme jednu věc a to je, že na konci tohoto roku nebo na začátku příštího roku by mělo být v platnost směrnice Evropské unie o tom, že by vlastně všechny komunikátory, jako je, já nevím, Whatsapp, Telegram a ty další, Měli mít možnost spolu navzájem komunikovat a později by se mělo týkat i sociálních sítí. Jedná se o takový antimonopolní v podstatě zákon. Věci vysvětlíme, co nám to může přinést a tak dále a tak dále. První věcí, kterou si musíme uvědomit je... Že se nejedná o to, že by Evropská unie řekla, teď musíte s někým, teď musíte všichni navzájem komunikovat a tak to nařizeme, ale jedná se o spíše dotlačení společností otevřít své komunikační protokoly. To znamená, že když budete mít třeba Whatsapp a budete mít třeba ten. Telegram, tak oba musí prostě spolu mít otevřený protokol, takže když si řeknou, řekne Telegram prostě chci, aby naši uživatelé mohli komunikovat s uživateli WhatsAppu, protože je to super, takže prostě budou moci spolu komunikovat, protože použijí vlastně protokol WhatsAppu a budou moci spolu komunikovat. Tak. Ale aby jsme si to vysvětlili, co nám to přinese, odnese a tak dále, a tak dále, tak samozřejmě tak samozřejmě si vysvětlíme, jak to funguje. takové systémy už tu více v podstatě máme. A říká se jim e-mail. Takže a to přinese, odnese to, co vlastně přinese a odnese komunikace e-mailu. A to nejdůležitější, že máme společný protokol je, že dejme tomu, že máme Gmail. Že máme Gmail, tady nějaký, a tento Gmail je jedna z mailových služeb. Pak tu máme třeba Proton Mail, pak tu máme třeba tutanotu a tyhle všichni jsou své služby, co se týká poskytování e-mailu. Ale jakož tu máme jistý standard, tak když máme Protonmail, tak se můžeme bavit s e-mailem a také s tutanotou. A tutanuta se může taky bavit s e-mailem a tak. Takže není žádný problém s komunikací. Co znamená, že dejme tomu, nebo Gmail, co dělá za ošklivou věc, je, že skenuje v podstatě váš mail. Že vlastně zjišťuje, co je napsáno v mailu, aby potom používal tyto data dál dle svých vlastních účelů. Což se nám nelíbí. Co s tím můžeme dělat je, že právě přejdeme, přejdeme na třeba Proton Mail nebo Tutanotu. Dejme tomu, že přejdeme na Proton Mail, protože je známější. Co to pro nás znamená? Znamená to, že už budeme mít službu, která tohle nedělá, která neskenuje maily a nezjišťuje, co tam je, aby znoužila vaše data ke svým účelům a v tom případě je to velké plus. Ovšem nesmíme zapomínat, že informace, které tu plují, nějaká je ty data, Tady k nějaké data si nakreslíme. Vaše maily se ukládají na dvou místech. Jedno místo je právě tady na Gmailu a druhé je na tuto nutě ve chvíli, kdy napíšete někomu mail na Gmail. Takže vás nikdo neskenuje, vaši konverzaci tady nikdo neskenuje, ale váš mail, který odešlete z Proton mailu, tak samozřejmě bude taky uložen na účtu Gmailu, pokud ho napíšete teda někomu, kde je na Gmailu. Protože on existuje vlastně ve dvou kopiích. Jedna kopie je na Proton mailu, druhá kopie je na Gmailu. Takže Ač vás nikdo mm, v podstatě nesleduje vaši komunizaci, tak může sledovat vašeho protějšku, který je na gmailu. Takže je tu jedna výhoda to, že vás nikdo ne, nešmíruje, ale je tu velká nevýhoda toho, že můžeš mírovat toho, kdo s vámi komunikuje. Protože ten má nastavené pravidla své služby prostě jinak. Má cenu přejít na protonmail? No samozřejmě, že má cenu přejít na protonmail, protože kromě toho, že můžete komunikovat s Gmailem, tak přesně ta samá komunikace tu vede s tuta notou. Já si, si nakreslím ještě, aby to bylo lépe vidět. Tak dám takhle, velký oblouk, tak. S tuta notou, takže tu zase máme nějaké data. A zde, jelikož nešmíruje ani Proton Mail a nešmíruje ani tuta nota vaše maily a neskenuje, tak v tu chvíli tím, že vy, vy komunikujete s tuta notou, tak už tento problém nemáte. A zase tuta nota může mít problém zase s touto komunikací, z daty, kdyby zase něco posílala něco na Gmail. Takže částečně jste vyřešili problém svého mailu. Na druhou stranu, na druhou stranu jste nevyřešili a problém směrem u Gmailu, pouze svého osobního mailu. No a jediná, jediná věc, která vás může štvát teda v v tomhle případě je spíše něco, jako je... V tu chvíli už vás může štvát něco, jako je men in middle. A tak to znamená, že i když třeba tuta nota a proton mail obě nabízejí v podstatě šifrovanou e-mailovou schránku, tak když odesíláte mail, tak ten samozřejmě není šifrovaný samotný, když opustí tu schránku, takže ho může odchytnout někdo uprostřed, což je asi to největší nebezpečí. A v tom případě jenom tak to říkám jenom bokem, v tom případě, pokud chcete si zařídit tuhle věc, aby někdo nemohl odchytnout váš mail, nebo když ho odchytne, tak ať k ničemu, tak musíte začít šifrovat tyto data už ve své schránce a už posílat šifrovaná data, vlastně musí, nebo, ne, nebo ještě předtím, než se to dostane do schránky, že budete posílat nějakou přílohu nebo cokoliv, tak už ze schránky prostě to musí odejít šifrované, Musí to odejít váno i takhle. Kdyby to posíláte jenom klasické maily, tak samozřejmě teď to máte šifrovanou, pak, pak to jde nešifrovaně a teď, se, a teď máte se šifrovanou schránku, takže teď je největší nebezpečí men in middle. No ale každopádně, výhoda teda této komunikace je to, že si můžete vybrat i jakoukoliv službu chcete, takže nejste omezení to, že většina uživatelů používá Gmail a tak musíte používat Gmail. Takže to je výhoda. Takže už můžete vyškrtnout ze svého života Gmail. Na druhou stranu ho nevyškrtnete, nemůžete vyškrtnout, pokud budete komunikovat s uživateli, kteří používají Gmail, a to vás může pak jako dostat zase, že vaše zprávy tím, že tu existují v dvojí podobě, ty zprávy, no, ty vaše data existují v dvojí podobě, tak právě proto, tak právě proto vlastně je takový ten, je tu ten problém. Samozřejmě, pokud se k tomu problému chcete vyhnout, tak se můžete říci, Nebudu posílat nebo nebudu komunikovat s nikým, kdo používá Gmail. A tím vlastně vyřešíte tu hlavě a řeknete si, hele, já nebudu prostě komunikovat s Gmailem a kašlu na to. No, a co se týče v podstatě komunikace u těch komunikátorů, tak by to mělo právě fungovat úplně stejně. Takže můžeme prostě tady jít, jo, a zmenším a místo Proton Mail, tuta nota Gmail, můžeme hodit. Můžeme hodit právě a, můžeme hodit WhatsApp, pak třeba pak třeba ten telegram a do koho dáme třetího. A dáme třeba signál. A je ty tři nejznámější. A v podstatě tu bude platit e, platí to samé až na to, že man in middle může být už trošku potlačen tím způsobem, že pokud tady se rozhodne Telegram používat a Whatsapp používat protokol signálu, tak, tak pokud ho bude používat teda správně, tak už tady jako v rámci tohoto všeho máme máme tedy Když Maria, a Máme tady end-to-end end šifrování. Takže tady bychom měli, pokud bychom to měli, tak by bylo end-to-end end šifrování. Tady by to bylo end-to-end end šifrování. A tady by to bylo end-to-end end šifrování. Jsme používali protokol signálu. Což by znamenalo, že je tu nehrozí ani ten man in middle. A jediné, co vám tady hrozí, je, že prostě Facebook má příšerné podmínky Whatsappu. A tedy zase všechny data, která pošlete, budou uložena na serverech Facebooku. A jelikož Facebook je hrozný šmírák, tak věřte mu další věcí je, nebo tady, tady bude end to end, ale tam jakože nevím, jaké to bude end to end šifrování, jako co se týká toho všeho, ale Telegram a Whatsapp, jak to tam bude fungovat, protože víme, že Telegram je v tom takový divný, Whatsapp je taky v tomhle taký divný, tak trošku co se týká end to end šifrování, ale ale dejme tomu, že tady si vybere třeba, že bude používat protokol telegramu a tak dále. No, každopádně. Každopádně, zase, máte možnost nekomunikovat si řeknete ne, nebudu komunikovat s uživateli Whatsappu. A budu komunikovat jenom s uživateli signálu. A můžete to udělat prostě. Nikdo neříká, že musíte všichni navzájem komunikovat, ale je to možnost, že dáte možnost těmto aplikacím, aby komunikovali, aby komunikovali tyto aplikace navzájem. Co nám to přinese? Tak první věc je samozřejmě výběr. Který chcete? Výběr. Co to znamená? Znamená to to, že m, například, že nechcete mít aplikaci WhatsAppu, protože WhatsApp dělá to, že o vás odesílá hromadu metadat včetně takových těch věcí, jako je například, koho máte v seznamu kontaktů, v telefonním seznamu a tak dále a tak dále. Takže vlastně zjišťuje, kde je váš tatínek, maminka, babička, pokud tito lidé mají také Facebook například a můžou být a propojení s telefonními čísly, tak zjišťuje vlastně, kdo je vlastně kdo, jaký uživatel, protože třeba na Facebooku mají své vlastní jméno, na WhatsAppu třeba ne, ale prozradí je právě telefonní číslo, mají dvoufaktorovou autentizaci například a tak dále a tak dále. a, a o vás hromadu metadat a to nechcete, a tak použijete jinou službu a tím se vyhnete stejně jako u toho Gmailu, se vyhnete skenování mailu, tak se tam, tady k tomu vyhnete, Ovšem, pořád ty data budou uloženy na serveru Facebooku, ale pokud vás štve vyloženě jenom ta aplikace, tak, tak je to vyřešeno. Tak prostě, pokud vás štvou jenom ty odesílaná metadata, tak jste vlastně víceméně v pohodě. A druhá věc, druhá věc která, kterou nám to může přinést, jsou alternativní aplikace. Napíšme napíšeme fork. A forky, co znamená, že pokud máte tu otevřený protokol, tak to nemusí být jen tyhle zavedené aplikace, co už tu máme, ale můžeme tu mít třeba, já nevím, free app třeba, budeme tomu říkat free app, já nevím, jestli něco takového existuje, prostě budeme říkat nějaký free app, prostě vznikne alternativa aplikace vůči Whatsappu, který bude nabízet taky ten protokol, že se můžete pokecat s Whatsappem atd. Atd. a tak dále a tak dále. bude to samostatná aplikace, která, která, bude říkat, ne, my prostě neodesíláme žádné metadata jako Facebook a my nezbíráme data, my používáme prostě jenom ten protokol, abyste si pokecali s lidmi z Whatsappu, ale nezbíráme žádný bordel a jsme alternativní aplikace, takže používejte nás a budete s nějak s těmi li lidmi, s kterými jste zvyklí být v kontaktu. A to je super, protože, protože zase ostraníme jeden z těch velkých problémů. Samozřejmě neostraníme to, že to bude někde vysvět na serverech Facebooku, ale, uh, ale, ostraníme jeden na, na naše, o čem si povídáme ale, ale jeden z velkých problémů, který je právě aplikace. Takže víceméně můžeme říci, že díky těmto dvou výhodám je to opravdu výhodné. Nová směrnice prostě bude výhodná v tomto směru. Samozřejmě taky tu budeme mít ten tu šifrování, že jo a bude výhodná v tomto výhodná. Samozřejmě, když někdo bude, používat protokol Whatsappu, tak tam je to jako nebezpečí, že prostě že Facebook má svá svá data má v podstatě se o nich říká, že to není úplně end-to-end -end že ty klíče, které tam jsou, takže má i Facebook a pak nevím, jak by to tam bylo právě vyřešeno u tohoto komunikačního protokolu, jestli by to bylo to samé, jakože on má si nechává, že to není intuent, že on si nechává ty šifrovací klíče po tajmu a že pak je může nabídnout tři písmenkovým agenturám. Což pak, když si řeknete, že vaše data budou na do Facebooku, plus ještě oni mají nějaký ten klíč k tomu, tak jako, že to není jako moc jako ideální to jako používat, ale minimálně se zbavíte právě těch toho, co tam, minimálně se zbavíte té, této věci. Na druhou stranu, kdyby WhatsApp jako plně, i když on jako používá víceméně to šifrování, které má signál, ale používá to tak nějak jako svým vlastním proprietárním způsobem, ale jako to bylo jakože komunikuje se signálem používá plně ten protokol neukládá si žá, žádné žádné šifrovací klíče tak samozřejmě by to bylo samozřejmě tímhle směrem velice výhodné protože um, nemám potuchy o tom nikdy jsem neslyšel, že by signál um, zdá se, že signál je opravdu end-to-end -end šifrovaný a, a tak tam jsem neviděl, že by ještě byl nějaký problém s tím. Takže to podle mě přinese výhody. Samozřejmě nám to přinese volbu. Nikdo taky neříká, že to musíte využít že to musíte využívat. Někdo řekne, hele, já nechci komunikovat s lidmi z Whatsappu, ale mám tu možnost komunikovat jen s lidmi z Twitteru, takže budu takhle komunikovat signál s Twitterem, třeba bude komunikovat, nebo z Twitteru si řeknou, chceme komunikovat se signál, budeme komunikovat jenom tady s těma a s těma na, na tyhle se vykašleme zase, vykašleme se pořádně a Nikdo vám v to nebrání. Vy jste uživatel a vy rozhodujete, s kým vy vlastně budete komunikovat. Takže výběr forky. Výběr forky, což znamená v samotném důsledku, to se rovná boj proti Monopolu. Boj proti monopolu. A může to být úspěšný boj. Ovšem, pak tu máme ještě takovou jednu takovou věc, a touto věcí je, a na to se musí upozornit, proč vlastně, jakože tohle má být v platnost a není to problém. Proč to je uh, a platnost něčeho takového, co se týká sociálních sítí. A sociální jde jako později, přidáš později. Protože co se týče sociálních sítí, tak tu máme, já nevím, třeba v Fediverzu, taková jako nejznámější, máme třeba aktivity PAP, protokol, aktivity. Aktiv, Tak, puff protokol. A díky tomu můžete mít tady Mastodon komunikovat s PixelFedem a s Frendicou. Zase můžou všichni navzájem komunikovat. A všechno je krásné. A v minulosti to byl například Gap. Nebo on existuje. Ale ten taky používal protokol Activity Pub, že jo. Problém byl v tom, že... A, ah, takže mohli se všemi tady komunikovat zase. ale problém byl v tom, že... Gap... Tam bylo jako takový jako hodně uživatelů, to je takové jako místo pro jako konzervativní pravicové lidi, kteří nemusí... A jiné lidi, kteří jsou třeba na mastodonu, kteří nejsou tak konzervativně třeba pravicoví a, a zkrátka dobře potom lidi z mastodonu vnímali, že je to velice toxické prostředí a tak dále a tak dále, lidi na gabu lidi na Gabu prostě nenávidí levičáky, mají tam svou nějaké kategorii, prostě No, no když se jako podíváte, tak je to velice hm, sociální síť, jenom hm, pro lidi smýšlející jedním směrem a, a mnohem, mnoho lidem přišlo, že tady přichází hodně toxických komentářů, prostě a teď se zaplavuje prostě všich, celý ten mastodon a tak a všechny to sralo, Gab všechny sral, protože každý říká, ježiši, ti jsou hrozně toxičtí a tak dále a tak dále. A tak se udělala jedna věc a to je, že si řeklo, hele, já nechci s tebou komunikovat. Já myslím, že to jde tímhle směrem. A... A Gap najednou skončil prostě jako sám pro sebe, už je to sám pro sebe sociální síť, která existuje jenom sama pro sebe, už tady není s nikým propená, že je si na svém ostrůvku. A to je právě ten problém, co by se nám mohlo stát u sociálních sítí a proč ještě nepřijde v platnost komunikace se všemi sociálními sítěmi jako boj proti monopolům, protože si představte jinou situaci. Máme tu Mastodon, Jo, máme tu, ne, tomu pixel je to máme tu Instagram a máme tu Facebook. A teď, co se nám může stát. Uh, zaprvé, lidé na PixelFedu říkali, hele, když tady bude jako Instagram, tak budeme komunikovat s Instagramem, všichni navzájem tady komunikují. Komunikace asi vypadá takto. Je to takový bordel a jen prostě všichni komunikují se všemi. Tak. Uh, takže lidé na Pixel Fedu říkali, hele, jakože pokud přijde k tomu, že bude používat Instagram Activity Pub, tak mnohé množství lidé říkali, hele, my to nechceme, my chceme prostě, uh, budeme tlačit na své instance, ať prostě nemůže komunikovat s Instagramem a nemají rádi asi Facebook, takže nebudou chtít komunikovat ani s Facebookem. Naopak, lidé, takže to, to je jedna věc, jakože nechtít komunikovat, vlastně znamená vlastně ani nedat možnost člověku komunikovat s nikým jiným, že jo. Uh, a zároveň tahle věc, i když všichni budou používat aktivity PAP, nebo budou používat jiný protokol, prostě nebo Facebook, Instagram zveřejní svůj protokol, nebo budou chtít komunikovat s jinými sítěmi, tak třeba vývojáři Mastodonu nebyli proti tomu, že nějaká ta nová služba, co byla od Facebooku, co připomínala Twitter a která už teď umírá, tak že by mohla komunikovat s Mastodonem, takže předpokládám, že ani Facebook, ani Instagram by jim nevadil. Ale třeba si řekne Facebook jako takový ten monopol, hele my nechceme, ať nám lidi utíkají, protože máme horší podmínky, a lidé Lidé prostě, chceme špehovat lidi, a lidi prostě jdou na Mastodon, který je nešpehuje, e, tak e, i když samozřejmě, kdyby jsme, jako je tam to zase, že data budou, by se ukládali potom, kdybyste někomu třeba napsali komentář na Facebook nebo já nevím, e, m, nebo takové ty věci, prostě, tak samozřejmě data by se ukládala i na Facebooku a tak dále a tak dále. Což, je, což by byl asi problém pro mnohé, ale ale dejme tomu, že, že ale v základní ta aplikace jako, že v základní ta služba nenabízí reklamy prostě. Nešpehuje vás na každém kroku va, váš účet a tak dále a tak dále. Takže i když by tam byly nějaké zase i toho Facebooku, tak lidé by mohli odcházet na mastodon raději a tak si Facebook řekne hele, my sice otevřeme ty protokoly, ale potom všichni, kteří budou chtít s náma komunikovat, tak to zablokujeme z naší strany. My nechceme, aby s náma někdo komunikuje, protože by nám to mohlo narušit náš monopol. Tak. A teď chápeme, kde je ten problém. Nebo ještě tady, Nechceme komunikovat. A teď chápeme, v čem asi tkví ten problém. Problém tkví právě v tom, že. Pokud máme maily nebo máme nějaké komunikátory, tak tam se jako můžeme rozhodnout jako uživatelé, jako chceme, koho nechceme, a můžeme se o tom rozhodnout sami. A není to zase takový problém. Problém. Ovšem tady k z, z, e, přichází z blokací, kdy, na, kdy jedna služba. Jakože u Pixel řekneme, hele, je to oprávněné, bojíme se o soukromí, prostě tak my nebudeme tady komunikovat s těma lidma. A jakože člověk by to ještě pochopil, řekl, OK, nikdo nemá, řekneme, teď budeme říkat, nikdo nemá žádné právo prostě někoho nutit, aby komunikoval s někým jiným, je to svoboda těch daných instancí, jak se rozhodnou a tak dále a tak dále. No jo, No ale pak to mám Facebook, který řekne, hele, já se bojím, já se bojím o svůj monopol, i když jsem říkal, že prostě někdy zavedu aktivity, tak prostě ne, já se bojím o svůj monopol, nechci, ať mi odcházejí lidi prostě, jsem tam měl spíš dát x místo a místo tady dáme ještě, Dělíme mi kolonku a tak dáme x, ten má spíš takový problém, ten vždycky blokoval mastodon, se ho bál mastodonu. Twitter, dneska X, takže tak. A řekl: Ne, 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 já se bojím o svůj monopol, a právě proto já nebudu takhle to dělat. A v tu chvíli můžeme říct si: Hele, Facebook je špatný, X je špatné. Proč je špatné? Protože si chtějí uchránit svůj monopol tím, že i když máme otevřený protokol, tak oni snad budou blokovat jakoukoliv komunikaci mimo jejich službu. A řeknou, že je to jejich právo, že nemůžeme nutit, ať komunikují prostě s kým nechtějí komunikovat, že jo. A máme tady ten problém, že prostě tohle dělají. A teď, jako baborať, jeden přístup je, ano, oni tak na to mají právo blokovat, protože, protože, protože se bojí o své soukromí. Druhá věc je ovšem tady to že mají právo ty monopoly, aby si ubránili monopol taky blokovat, protože vlastně to samé. A v tu chvíli se dostáváme k tomu, že nevíme, jak my to vyřešíme. T to, je právě, a to je právě <laughs> problém, který tu je. A proč ještě vlastně první dochází k k něčemu, že se otevřou protokoly těch komunikátorů a prostě lidé musí otevřít prostě ty protokoly komunikační, aby lidé si mohli jako vybrat, že chtějí komunikovat, respektive ty služby, mohli to implementovat a pak mohli navzájem komunikovat, pokud chtějí komunikovat s tím druhým. Ale tady je to velice problematické v tomhle směru, že tady už si nevybírá člověk. Tam si člověk mohl vybrat, hele, nebudu komunikovat s nikým, kdo má nebudu komunikovat s nikým, kdo má Whatsapp. A, a může si tam vlastně vybrat tímhle způsobem. Ale na téhle sítě, o tom rozhodují v podstatě provozovatele té sítě, a v tu chvíli už je to něco jiného. V chvíli, kdy rozhoduje provozovatel, tak je tu prostě tenhle průser. Na jednu stranu tu máme monopoly, kteří si, kteří si snaží bránit, tak říkám, si snaží bránit se uživatele a tím uživatele neutíkají. Protože někdo si říká, já budu někde jinde, protože Facebook má hnusné podmínky, nebo X má hnusné podmínky, nebo teď teď Elon Musk někde prohlásil, že chce, aby. A X bylo totálně za payvolem, aby lidé platili za to, že používají X a najednou by se mu to teda rozpadlo tímhle způsobem, že by mohli komunikovat navzájem lidi z Twitteru, kdo má Mastodon, že jo? Když se mu to takhle rozpadlo tímhle zákonem, a tak na tohle směrnicí, tak tak na jednu stranu tu máme zlá monopoly, kterým bychom chtěli to vnutit prostě, ať ti komunikují s ostatními, ať ti nemají ten monopol. A na druhou stranu tu máme svobodu malých prostě sociálních sítí, které se bojí o své soukromí a, a zase tím to jako, jako nechceme zakázat prostě, když se bojí o své soukromí a nechtějí prostě sdílet data prostě s nějakými servery nějakého monopolu, který je šmírák jako nejtěžšího kalibru. A právě proto ještě ten, nějaká směrnice kolem sociálních sítí nevznikla. Blokování samo o sobě je ten problém. Takže zatímco u komunikátorů, jako je WhatsApp, Telegram a tak, to může být přínos tím, že je to v podstatě na uživateli, s kým bude komunikovat a je to na službě, jakože je na službě, jak, jaký, jestli bude chtít tvořit ten protokol a a chce s někým komunikovat s někým jiným, tak e, víceméně. A tak hlavně je to na uživatelích, jestli chtějí komunikovat s někým, ale tady jsou uživatelé prostě pod, pod vládou samozřejmě ti, ti, co teda nemají své vlastní servery, tak jsou pod vládou v podstatě e, provozovatelů serverů za prvé. A tam už je to jako problematické, jako povolit blokování, zakázat blokování prostě s jinou službou. Je to problematické a tenhle problém zatím asi nikdo pořádně nevyřešil a, a zatím se to řeší, pořád se to řeší. Protože monopol u sociálních sítí je prostě problém, který se musí řešit, který je, nebo respektive lidé ho chtí řešit, ale na druhou stranu nemáme žádné zatím uspokojivé řešení, který, které, by to vyřešilo. Tak to by bylo pro tento díl vše, já se vás budu těšit zase příště a zatím ahoj.